Zázitom dnešního videa je asi bizar, že tohle točím, ale dneska budu zkoušet jezdit na skateboardu. Proto tady mám právě s sebou Davida Lu. My vlastně jsme kamarádi z Mostu, chodili jsme na stejnou střední školu, jsme oba z Mostu, oba jsme se přestěhovali do Prahy a oba točíme na YouTube. On skate obsah, já fitness obsah. Právě proto tady dneska se mnou je, aby mě naučil nějaký tričky, nějaký olíčka. Takže chceš se představ, kdo tě ještě nezná? Čus, jsem David Lu, točím na YouTube o skateboardingu. Jsem rád, že jsem tady ve videu u Kuby. Od té doby, co jsem Kubu neviděl, tak přibral asi 40 kilo. Takže jsem zvědavý, jak to dneska zvládneš, no. Hele, pro mě hlavní se dneska jako nezranit, protože mám 130 kg a prostě nechci ti zlomit tu desku. Doufám, že vydrží ta deska hlavně. Hele, tak v pohodě, já mám ještě dvě náhradní v kufru, už tak. Tak v pohodě, jsme ready. Takže jsme ready. Takže prostě mě provede nějakým tutoriálem, prostě zajímá mě, jakoby, jak mi to půjde při mojí váze, protože jsem na tom nikdy nestál, asi když mi bylo 10 let třeba a 80 kilo míň. Takže jsem na to zvědavý, je to takový prostě entertaining, chill video, protože prostě fitka jsou zavřený, to víte. Když budeš šlo k tomu úvodu, dejte like, dejte odběr a jako vždycky enjoy. Enjoy, zdravíme Mostečáky všechny. Sudety. Ale představ si, že jsem úplně nějaký dítě na workshopu, co přijde a řekne ti, hej, Davide, nauč mě na skateu. Hele, a ty jsi někdy jezdil na skateu, nebo? Nikdy. Úplně nada, prostě nikdy. Nikdy. Hele, základ jako je, aby vlastně těžiště, který ty máš celkem jako velký, no, tak aby bylo furt uprostřed toho skatea. Takže vlastně my se nejdřív budeme učit to, aby se na to vůbec postavil ten skate, jo. Protože ona většina lidí první, co udělá, že se postaví špatně, spadne a už to nikdy nechce vidět. A pak nedej bože si koupí koloběžku, kde se aspoň drží rukama. Takže základ je, aby se postavil a stál na šroubkách a vlastně tím pádem, když jsi na šroubkách, tak máš váhu uprostřed toho skatea. A to je takový safe place, kde vlastně se ti nic nestane. Jo, potom když začneš dělat nějaký kraviny, začneš to těžiště jako přenášet a ještě nejsi vlastně jako pokročilej, tak je velká možnost, že spadneš. Takže první, co tě vlastně budu učit, je to, aby ses na ten skate postavil. A pak se budeme učit to, aby si se z té bezpečné pozice přemístil do pozice toho, že se budeš na skateu odrážet. To je nebezpečná pozice. To je pozice, kde se může cokoliv zkazit. Kort při těchto kilech. A vlastně z té pozice toho odrážení se budeš vracet do té pozice, kdy budeš stát v safe zóně. Okay. A tím se vlastně učíš jezdit. A ještě koukám, co je vhodná obuv na to? Je nějaká jakože... Tyhle, ty jsi docela fashion týpek, takže tyhle ty budeš... Třeba Vansky, ne? Vansky jsou jakože dobrý. Jo. Hele, já třeba nosím Nike, ale Vansky jsou samozřejmě jako taková nejkultovnější značka, jako bot na skate, podle okay, mě. Takže prostě jako asi rovná podrážka. No, a hlavně za mě semiš prostě. Semiš a aby ta podrážka nebyla prostě vysoká. Že vlastně, ty když máš teďko, co máš, jsou Airforcy, tak se podívej, že vlastně já mám teďko blazery a mám prostě tu podrážku jakoby nízkou. Jo. A je všude stejná, že prostě je flat, ta prostě bota. Ale semiš, protože když já třeba dělám nějaký triky na tom skateu, tak ten semiš jako mnohem, jako pro mě teda, nejlíp tahá, že vlastně jak když vytahu skate nahoru, že třeba dělám olí, tak tím jak dělám to olí nahoru, tak ta noha nebo ten semiš krásně jako tahá po tom gripu. Okay. Což vlastně šmirgl papír na tom skateu, takový trošku upravený. No. Dámy a pánové, historický okamžik, Kuba se půjde postavit na skate teď. Tak kámo. Držel to jednou nohou? Já ti budu asi přidržovat možná. Ne, kámo. Počkej, ne? Dobře. Hele, prostě postav se na šroubky. That's it. OK. No a drž. Zkusí teďko jakoby zakordlat těma trackama, že vlastně když jedeš potom v nějaký rychlosti, tak zatáčíš tím, že vlastně jdeš na špičky a na paty. Jako tady to. Jo, tak tím zatáčíš. Jako kolena máš pokrčení jako mírně nebo? Asi jo, veď. Snaž se být uvolněný, no určitě nebuď také pro play. Snaž se být jako uvolněný, okay. Prostě a chvilku také buď. A teďko počkej, teďko ještě sles. Jo. Jsou skejta. Počkej, to těžší. Jenom se skoč. Dobrý. Hele, a postav se zády proti mě. No. Tak, dávaj bacha. Tak, dobrý. Vzhledem k tomu, že jsi vykročil první nohou tohle levou, jo, tak bys měl teoreticky jezdit levou dopředu, stejně jako já. Což je stance regular. Dopředu, jo. No, hele, ty když jakoby bys měl teďko led před sebou,
Tak jakou nohu bys šel jako první? Jo, asi levou. Já mám na levou lepší stabilitu, takže ono to asi bylo lepší. Takže asi budeš se odrážet asi pravou. No. Okay. Ty, teď, když se budeš odrážet, tak si nohu dáš před ty šroubky, aby ti šli vidět. No. Protože když bys si tu nohu dal až sem, tak hrozí to, že se ti stane tohle. Jo? Jasně, a přepadneš. Jasně. Takže jsem někde tady. Takže zhruba někde tady a zkus udělat jenom jeden push tou pravou nohou a srovnej se na šroubky. To vypadá hrozně smooth tam. Kámo, dělej sudety. Kámo, srovnej ty nohy na šroubky. Hop, a srovnej ty nohy, srovnej. ještě jednou. Tak, srovnej se. On jak je těžký, tak jak se mu to zatáčí úplně. Hop. No. Každopádně zkus teďko se odrazit a fakt je srovnat úplně takhle, aby byl fakt bokem. Okay. Jo, ono potom já třeba, když učím nějaký mladý kluky skateovat, a oni dělají i to, že třeba když dělají ollie, jakože ten základní výskok, tak vlastně my lidi jsme jakoby naučení chodit, že jo, takhle, přirozeně. Ale na tom skateu prostě se snažíš fakt i to rameno mít furt jakoby takovýmhle směrem. Jo. Jo, že vlastně nevytáčet se úplně. Let's go! No, na paty trošku! To je dobrý! Víš, zkusím měnit ty nohy. Zkus to, no. Je možný, že třeba jako jsme se spletli. Čekaj, jsme moc rychle. Jestli to cítíš víc na tuhle nohu, tak pojď, no. Zkusím. Ono to jako není úplně pravidlem. To, co jsem vlastně udělal, že jsem ho strčil do těch zad, tak ono to jako nemusí být pravidlem, ale z 90% tak funguje. Když někoho strčíte, tak tou nohou, kterou vykročí jako první, tak by měl zjít dopředu. No. Kámo, tady ta strana ti jde možná líp? Jo. Ještě to jednu věc, než půjdem dál. Jak se podává ten skateboard, aby to vypadlo cool? Kámo, tak já jsem byl holky v mostě. Stoupneš a špičkou, jenom palcem vlastně, vypopíš ten skate. No, jo, jenom si připrav tu ruku, vypopíš ten skate, pak jenom také uděláš hop, hop a jdeš. A začni tím, že si to vystřelíš do té ruky. Takže už na tom jakoby stojím, já jakoby vlastně dupu. Hele, takhle. To je špatný pocit, že to poletí na mě. Takhle stojíš a špičkou, bang. Já bych jel jak CJ v San Andreas, úplně. Yes. A jdeš. Počkej, že to vyskylíme úplně, aby jako si nebyl pozér. Ale nejhorší je, když vidíš někoho, to poznáš pozéra, jo? No. Když někdo jde a drží to tak jak nákupní tašku. Bych nikdy neudělal. Tak to je jako lame. Hmm. Takže teď uděláš. Bang. Chodíš si to takhle, chytíš to tady z té strany, okay. Dáš si to takhle a jdeš. Okay. A kámo, to když uděláš a uvidí nějaký skater, tak si řekne OK, ten ví what's up. Počkej, vyhodím. Nazdar! To je ono. Hele, tak skate do ruky už umíš vystřelit. Tak nic. A teďko půjdeme si tenhle benžík. Takže kámo. No? Musíš se, asi bych šel co nejdál. A tvým úkolem bude se rozjet, srovnat na ty šroubky, jak furt omílám dokola. A budeš mít těžiště furt uprostřed. Okay. A důležitý je, abys fakt jakoby přenesl tu váhu trošku dopředu vlastně, když jedeš. Z toho kopečka, aby ta váha vlastně zůstala furt uprostřed toho skate. Okay. Takže nesmíš zůstat takový rovně a musíš trošku dopředu jít. Okay. Šrouby. Nazdar. Stojíš dobře, pojď. Nazdar. Tak na první pokus. Já jsem čekal strašného placáka. Tak dáme něco většího, to je moc lehký na to. Takže teď se rozjeď asi tohle. Je to dost podobný jako. No. Možná trošku prudší, no. Takže víc dopředu jako přines tu váhu, jo. Počkej, jel moc pomalu, si jel pomalu, no. Takže to rozjeď a váhu víc dopředu. Potom až budeš sjíždět, jo. No a trošku přenes váhu dopředu teď. No. Nazdar. Ty jo, já jsem našel talent normálně. Úplně stejný princip, jakoby ve finále tady tím stylem vlastně. No. Si jedeš úplně všechno, co tady ve skateparku je. Jenom prostě o co víc je to vlastně prudčí, tím víc musíš přinést tu váhu dopředu. OK. Ty ale nazdar. Oh. Ale ještě musím tě pochválit, že už dáváš ty nohy správně jakoby takhle. Jo. A nemáš je vytočený do směru jízdy, že máš fakt jako bokem. No je kratší tady to, já jsem se srovnat to tu dobu. Pojď. Co, nevěříš si? Pojď možná tady z té strany, protože ty jsi takový špičkový týpek, furt zatáčíš doleva. Musím jakoby větší ten place na to. Já se nechci spouštět, dokud nejsem fakt takhle. Jo, no. Já jsem furt tak divně. Správně.
Dej klidně jenom jeden push a srovnej se. Fakt jakoby klej důraz na to, abys byl srovnaný. No, no, teď jdeš dobře, pojď. Yes! Jak bys zatím shrnul můj skillset? To je dobrý. Ne, fakt dobrý. Jako, nečekal jsem, že bys dneska vůbec něco sjížděl. Takže jsem překvapený. A hlavně, jak už jako jezdíš třeba 15 minut, tak už jsi navykl to, že tu nohu srovnáváš tak, jak máš. Jako cítím se komfortněji, pokaždý třeba to stoupnu. Jo, jo, no, je to fakt o tom. A ono se i říká, že jakoby nejvíc zranění, co se stanou na skateu, tak se stanou v těch prvních týdnech ježdění. Že vlastně ono to ve finále není až tak jako nebezpečné, jak si všichni myslí. Protože z toho bojíš, třeba děti na tom jezdí jak nic, protože se nebojí, že se dojebou, že jo, ale prostě já si říkám, ty vole, zlovím si ruku, nebo zlovím si nos. No, no, a přesně jako reálně tyhle zranění by se ti staly fakt v prvních týdnech, takže podle mě důležitý si najít někoho, kdo na skate už umí a kdo ti jako dá nějaký info, jak na tom aspoň stát, no. Ale viděl jsem tvůj pád. Máš tam jizvu. Mám tady jizvu, no. Zastalo, nebyl pěkný. To bylo ošklivý. Krávo, dobrý. To bylo hrozně pátka. Hele, tak třeba takovýhle pády jsou takový, který prostě nečekáš. To je prostě jako, to jsem vůbec neočekával, že bys něco takového stál. Ale já to viděl, ty jsi stál jakoby tak v klidu a najednou jsi spadl, no, úplně ničeho nic. Se skejtce mi zasekl okoping, což je vlastně taková ta železná hrana, která je nahoře v rádiusech, tak mi to zaseklo. No, to je ten coping vlastně. Mně se to nějakým způsobem úplně nesmyslně zaseklo. A prostě vůbec jsem to nečekal, v tu ráno jsem byl na zemi a vůbec si neuvědomu, jako jak se to stalo. Já jsem to viděl. A ještě vlastně tady ten řetízek, který mám, tak se mi zapíchl do brady. Takže dávejte bacha, no, když jezdíte. Zatím byl jeden pád takový ještě v pohodě pád. Jenže jako při mojí vejšce a váze, můj pád prostě jak když skočí z prvního patra. Jako jo, no. První pád. První pád, no. No, a teď dáme teda co? Co ještě dáme? Hele, Kubo, já bych ještě završil to ježdění z bangu. Protože vlastně to, co děláš, tak je vlastně to, že jenom sjíždíš bang. Já rád bangu. A next step bude to, že tě zkusím naučit drop. Aby si uměl potom sjíždět třeba i rádius, že si vlastně postavíš ten skate a dropneš to. Jakože když to dneska sjedeš, tak jako za mě dobrý. Na první session. Let's do it. Pojďme nějaký triček. Dneska zkusíme udělat ollie. Tak jo. A když ti nepůjde ollie, zkusíme třeba ještě shove it. Okay. Tak jdeme na to. Ale kámo, už je to celkem jako rozjedete to. Hmm. Jo, už jako přece jenom je to trošku jako prudčí a delší a vyšší. Takže jediná věc, postav se rovně, špičky prostě měj tak, jak je máš mít. A už nějak nezatáčej moc, jo? Nezatáčej doleva, doprava, protože přece jenom je tam rail, je tam bedna, jeď prostě fakt rovně. Jo. Před tím rádiusem klidně seskoč. Okay. A když budeš frér, tak na tom skýtu zůstane a ještě se soupneš. Ti to ještě ukážu celý. Okay. Jo? Ale rozjedeš se na šroubky. Jo? OK. A jako, když jsem jako koukal, jak jsi sjížděl ty ostatní bangy, jak si myslím, že jak nic. Máš někoho ve fitku, kdo by ti takhle očišťoval činky? No, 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 no. Ne! Já jsem se bál, sorry. Pojď. Jako kámo, já jsem si nedávno, takový point, fitness point, jo, ještě než to sjedeš. No. Já jsem měl ty Apple Watche a trackoval jsem si kalorie. Když jsem měl jako trénink ve fitku s trenérem, tak jsem spálil třeba okolo 400-500 kalorií. Pak jsem šel na hodinu jezdit. A no, hodinu a půl jsem jezdil, abych jako nekecal. A kámo, měl jsem tam 1100 kalorií. Fakt to jo. Takže kámo, že tam furt vlastně dřepuješ, jo, furt vlastně děláš dřepy. To jsem se zeptat, když prostě skáčeš z nějaký výšky a dopadneš, musí být hrozný jako na kolena a chodníky. Musíš jako dělat dřep, jako no, reálně. Já jako když dopadám, tak vždycky vlastně dopadneš takový jako polovičního dřepu. Takže vlastně jako když, já bych to přirovnal třeba ke crossfitu, že vlastně když crossfitáci furt jako něco dělají, že jo, furt jako dřepujou, tak to je jak na skateu, že vlastně většina lidí si myslí, že jako jenom jezdíme a nic. Ale já když jako dojezdím, tak jsem úplně vřízený. Vždycky právě přišlo, že úplně z té výšky dopadnu, jakože, já říkám, ty vole, au. Ono, jakoby, tady máš na skateu, vlastně silent bloky, a ty trošku odpruží ten dopad, že vlastně já kdybych skočil třeba z 10 schodů bez skejta, tak mě prostě bolí celé tělo, ale vlastně když dopadnu na ten skate v té rychlosti, tak tě to dost jako odpruží ten dopad. Takže mu to jako, vlastně když já skočím z 10 schodů a ten trik se mi povede, jo, a dopadnu na šroubky, tak vlastně to není jako takový impact, jak si jako lidi myslí. Okay. Ty to padne.
No. A už se nechytej ničeho. Ještě. Jako tyhle, mám fakt radost z toho. Protože jako tohle, když si ještě nikdy nestál na skateu, asi jdeš to. To už je good. Ty vole! Chci myslet na Tonyho. Myslí na mě radši. Nazdar! Nice! To je fakt dobrý, kámo. Překvapil jsi mě. Pro teď, co neví, tak Oli je vlastně základní výskok na skateu. A hele, Kubo, začneš jakoby tím, že dáš si nohu dozadu na tail. Jo, tomu se říká vlastně tail a tomu se říká nose. A ty tu nohu dáš úplně dozadu na špičku a tu přední nohu dáš zhruba sem, za ty šroubky. No. Tou zadní nohou vlastně jdeš do země, aby ten skate vlastně udělal to, tenhle zvuk. Aha. A tou přední nohou, ve chvíli, kdy vlastně sešlápneš ten skate, tak ji vlastně vytáhneš nahoru. Jo? A vlastně uděláš tohle. No, that's it. Dobrý začátek. To u tebe jde fakt vidět, že jsi sportovně jako založený týpek, že vlastně jako tu koordinaci si pochopil hned ze začátku. No, dostal jsi to do vzduchu, když jsi tam nechal i tu zadní nohu, to je ono. Ale Kubo, zkusme ještě jiný trik, že Oli je přece jenom jako dost náročný pro někoho, kdo stojí poprvé na skateu, ale trik, který by si možná mohl udělat, je showit. A to je vlastně to, že ty se postavíš a tou zadní nohou neděláš jakoby tohle, ale tak pošleš ten skate před sebe. A ten skate vlastně protočíš. Že kopuji jakoby tak, jo? Vlastně za sebe. Vlastně tou špičkou jsi za sebe a tím pádem ten skate jde před tebe, jo? Že uděláš tohle. Jo. Takže ty se postavíš a tou nohou vlastně uděláš to, co jsem ukazoval, a povyskočíš. A uděláš show it. Ha. Jediný, co děláš, je to, že to tou zadní nohou vlastně pošleš do zádu. Aha, a pak jsem zase stoupnu, jo? No, ty vole. Zpátky na skate. Tak to nevím, jestli to udělám. No. Ten skate strašně trpí, kamo. Yes. No. A před sebe, jakoby. Ten skate vlastně pošleš před sebe a trošku i vyskočíš vlastně dopředu. Jo. Jo, že... No! Nazdar! Ježiš, dělej, tak show dneska uděláš prostě. Kámo! Já musím stopnout. Tyhle, nazdar! Kámo, nazdar! Dělej! Dámy a pánové, mám strašnou radost. Fakt mám radost, jako. Jsem mu udělal jako show it. To bude top. Ale musíte ho podpořit tady za to. Prostě 10 000 lajků aspoň. Jestli tady bude 10k lajků, tak já vemu Kubu k sobě do videa a zkusíme to ještě progresnout. Hele, tak teď budeme trénovat vlastně drop a je to příprava na to, aby si mohl potom dropnout nějaký jako rádius, jak jsme seděli teď na tom rádiusu vlastně. Okay. Takže to kolečko máš jako dobře zaseklý a teď tou přední nohou pojď dopředu a přenes tu váhu, tu máš tady. Jsem tady. Oh, sorry. Jo, a tu váhu musíš přenést prostě co nejrychleji, tak aby si kopíroval vlastně tvar toho bangu. A pak zase do toho dřepu, půjdu nějak podobně. No, snížit se. Takže vlastně jako jak dropneš, tak si i sníž, aby si to těžiště snížil. Okay. Pojď šrouby, jo, šrouby. Tak. Nazdar. No, dobrý. Já vám to říkám, dámy a pánové, já objevil talent tady. Nazdar. Jako teďko trénujeme drop a Kuba to tady dává jak nic. A jestli Kuba dropne ten rádius tam vzadu, tak jako přejmenovává kanál na Jakub Angel Skateboarding, protože jestli to dá tenhle den jako poprvý, tak si myslím, že dobrý jako. Já jsem vás rád. Hlavně, že jsme hejtli 100 000 subs, než umřu. Takže už můžu umřít vlastně. Musím teda odběr, jestli to dám, i když to nedám. No, musím pro YouTube, ty vole, huh. Já nevím, jak vysoko to vypadá tady jako z té kamery, ale jako je to brutální. Jako kdo má půd sebe záchovy, tak prostě to neudělá. Kámo, zvedáš 300 kilo, ty vole. To je lehčí, pojď. To je lehčí. Ne. Já jsem zaváhal. Kámo, respekt.
Au, oh, kurva. Jsi v pohodě? Dobrý. Jo, ale proč to dělám? Proč to dělám? Jsem si rozbral hodinky. Hodinky? Já jsem si dojebal. Ajajajajaj. Zápist. To byl drahý drop. To byl drop asi za 5000. Já jí za tohle musíte dát ty vole třeba 10 000 lajků, protože to jsem 2 hodiny odhodlával, ještě se skurvím. Tak to bude závěr dnešního videa, hele, bavilo mě to, ale prostě můj tlud sebe záchovy se vždycky se noupral a hrozně ty bolí ruka z toho pádu. Nevím, jak jsem dopadl, ale prostě tady ten článek mě hrozně bolí a to není zlomený, ale nemůžu projet s tou ruku. Mě strašně mi to mrzí, ale kámo, velký respekt. Pohodě, pohodě, já jsem to chtěl dát, jakože. A děkuju vlastně za dnešní vlastně takovou hodinu. Já jsem naučil spoustu věcí, ten show it. Jo, show to příště musíme udělat. To skoro byl. Koho by vlastně zajímal skateový obsah, tak jeho Daveovo channel máte v popisku. A chceš něco říct lidem? Asi když pojedete skateovat, tak se nebojte, najděte si někoho, kdo už na skateu umí, aby vám řekl WhatsApp, aby to nebylo úplně jako střemhlav. A většina pádů prostě vzniká hlavně v prvních týdnech toho ježdění. Takže se nezalekněte, dávejte bacha v těch prvních týdnech, abyste se naučili ty základy. A pak je to prostě zábava, učíte se každý den nový triky a posouváte se podobně jako třeba Kuba ve fitku se posouvá v kilech, tak já se posouvám v tricích. Prostě trpělivost. A asi nosit chrániče za začátku, co? Asi jo. Taky rozumí. Chrániče i helmu, klidně bych si vzal ten začátek, protože fakt ty pády jsou v těch prvních týdnech, takže v těch prvních týdnech prostě si to na sebe vzít. No. Yes. Dobrý, to bude asi od nás všechno. Držte like, jestli se vám video líbilo, protože jsem si tady obětoval celý svoje tělo, bolí mě loket, bolí mě zápěstí, takže se vám to líbilo. Zapojte na odběr, možná už tam je teď 4000 odběratelů, netuším, protože tohle točíme trochu s předstihem, možná už tam je, ale za 100 000 tady bude speciál, akorát musí být otevřený fitka, takže až bude otevřený fitka, natočíme speciál za 100 000, takže se máte na to těšit. Zapojte na odběr všechno, mě teda ještě jednou děkuju. Gratuluju, 100 000 kámo, já si musím ještě počkat. A oni z příští neděli zase.